Ahoj designere, moje jméno je Sergej, jsem designer z digitální agentury Pro Idea Digital a rád bych tě pozval na svůj workshop. Na workshopu se nebudeme bavit o základních věcech, jak vložit text, nakreslit obdélník. Naopak, chci na reálném projektu ukázat vznik designu webových stránek krok po kroku, tak jak to dělám já. Styly, autolayout, komponenty, pluginy a další vychytávky Figmy při návrhu UI designu. Na reálných situacích pochopíte, co Figma za vás dokáže vyřešit, jak vám ušetří spoustu času, zlepší vaše workflow a posune váš design na novou úroveň. Budu se těšit. Ahoj.